Pochází z rodiště Jana Amose Komenského ze slovácké Komně. Tamní zdobené kroje ovšem vyměnila za stejnokroje, školní i firemní. Původem ekonomka Kamila Březinová si v roce 2006 na jejich výrobu založila firmu Rutex.cz a dnes její uniformy oblékají žáci a studenti soukromých vzdělávacích institucí i zaměstnanci významných společností. Začátky byly takové, že jsem 8 hodin denně pracovala na plný úvazek, k tomu jsem začala podnikat, takže jsem třeba do půlnoci fakturovala a k tomu jsem dělala vysokou školu, takže ty začátky byly opravdu takové těžší. Cesta byla těžká v tom, aby ty firmy mi to uvěřily, aby věděli, že to potřebují, že je to důležité. Investují do budov, investují do kanceláří, do techniky, ale jak ten člověk vypadá, tak spoustu firm to nezajímá. V té době však u nás nikdo nenabízel ucelené kolekce firemního oblečení a tak se Kamila Březinová chopila příležitosti a ke stejnokrojům později přidala i školní uniformy. Uniformy jsme začali dělat v období, kdy moje dcera dosáhla školního věku a já jsem viděla, v jakých uniformách naše děti chodí. Ty materiály jsou polyesterové, střihy jsou neforemné, ty děti se v tom necítí dobře a jsou v tom celý den. A řekla jsem si, že nechci, aby moje dcera chodila v takové uniformě. Dnes dosahuje její společnost Rutex.cz obratu téměř 30 milionů korun a její kolekce uvidíte například na personálu vlakového přepravce RegioJet nebo cestovní kanceláře Exim Tours. Pro nás je největší odměna to, když nám nepřijde jenom zaplacená faktura, ale kdy ten člověk dá feedback tomu zaměstnavateli, tomu, kdo tvořil tu kolekci, že je to super, že se v tom dobře cítí a když nám volají lidi, jestli si můžou objednat ještě ty džíny, protože jsou fakt perfektní. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Kamila Březinová a její společnost Rutex.cz hlavní cenu v kategorii Malá společnost.